A že čau, jasně, já vás zase opětovně vítám, kdo mě nezná, já jsem Maserovo, jsem tady první streamer, ale to vůbec nevadí, jmenuje se, jsem Danuška, anglicky I'm něco, ale to taky nevadí, takže jestli chcete se dívat, anebo přijít si sem zahrát, tak bych byl moc rád a já ji pozdravuju, protože jsem to teďka zapomněl. Nechci to nějak protáhnout, takže dobře. Ona se zmiňovala, já jsem koukal na její content, má rockový hlas a... Danuško, prosím tě. Děkuju a čau.